Čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly a my vás vítáme u tohoto videa a dneska je to už třetí díl z naší série zjišťování, zdali se máme fajn, ano. Že ano. Tady toto dabujeme už v září. Nečekaně. V pokročilejším stádiu září a jako já jsem tak, jako zatím ještě tak jako předčasně, jo, hele, já jsem se osobně fajn, ale to sem nepatří, takže jeli jsme na výlet. A to konkrétně do Opavy na Fidorku a potom se jel do našeho města zpátky na Kofol, nebudeme jmenovat město. A jak můžete vidět, tak jsme jeli a jak si k nám nepřálo trochu počasí, no. Ano, trošku nám pršelo nám prakticky celou dobu konání té akce, až 2 hodiny před koncem. Ano. Přestalo pršet a tím pádem my jsme mohli vyjet. Ano. Zde už jsme kousek před prvním stanovištěm, myslím. Možná po, možná před, ale spíš před. A jinak já a vám, teď ne, už no, já si když do toho skočím, to kolo, co tam občas jako vyletí napravo, tak to jsem já. Ano, to je Ondra. Tak tam můžete vidět právě teď, ano. Ano, konala jsi to teda v sobotu nebo v neděli? Ano. 30. srpna. Ano. Ano, jestli se nepletu. Ano. Ano, přesně. Tak a my už jsme právě teď u prvního stanoviště. Na druhém. Na prvním. Na druhém. Na prvním. Na prvním jsme dostali Kofol. Tak na druhém, máš pravdu. Takže jsme na druhém stanovišti. Ano, teď už nejsme, teď už jsme za třetím. Tam jsme dostali jenom asi nějaký bombonek a takhle. No. Bylo to sranda jet. Předjížděli nás hodně často kola. A ano. My jsme přemýšleli, jakože hej, pořídíme si zpět na zrcátka, proč ne? Ano, by byla sranda. Jako velmi to pomáhá. Ano. Ano, a jak můžete vidět, tak před náma vidíte 2 až 3 malé děti. Ano, což byla 3 malé děti konečně. Což byla ta brzda, co nás držovala. Konkrétně. Ano, je to konkrétně moje rodina. Ano. A zde můžete vidět zabijáckou zatáčku, v které jsem se já malem rozsekala, když jsem tam jela jednou z prvních jízd a to protože jsem chytala, myslím, Eevee v Pokémon Go. Ano, a Eevee trošku, to byla, Eevee to byla. Jo, a trošku málo se to nevytočila a najela jsem dopředu do toho pole, ale to už je vedlejší, jo, o tom se bavit vůbec nebudeme, to vůbec nejde tady v tomto videu. To se stává občas, no, ano, tady můžete vidět. Cyklisti blbý, no, prostě. Tady nás předjížděli, my samozřejmě vedle sebe, logicky. Jo, jinak, ano, samozřejmě zvonili, takže vzorní cyklisti, jo, musíme pochválit. Můžeme vidět vedle nás samé stromy, tráva, ano, pole. Protože jsme jeli lesem. Ano, je to prostě cyklostezka, ale prostě ty stromy, je tam vlhkost, ano. Tam vlhko a jak pršelo, tak s nima si udělali ahoj, ahoj, my jsme tady. Ano. Takže za cestu jsme přijeli asi 50 slimáků. Ano, že to na našich kolách taky pěkně poznat. Ano, tak jsme museli potom po našem úspěchu umýt pořádně. Ano, a to se dozvíte v dalším videu, které vyjde ten teoreticky hned po tomhle videu. Myslím, že je to možné, ano. Ano, to je to. Tak a právě můžete vidět nějaké menší komplikace. Ano, protože ti malí to do toho kopce nevyjeli úplně. Ano. A to mě dostává k tomu, že už se blížíme, ano, teď jsme to rozjeli, a to mě dostává k tomu, že už se blížíme k třetímu stanovišti. Ano, to se blížíme. To bylo takového velkého pole a konkrétně to bylo na našem místě natáčení jednoho ze záběrů čarodějnického tajemství, takže pokud jste viděli čarodějnické tajemství, tak napište do komentářů a pokud víte, o jaký záběr se jedná, tak taky napište do komentářů. Ano, tady potom za chvíli, neuvidíte, ale bylo tam na zemi vidět, myslím, že tam byl nějaký hmyz, tam byl prostě mrtvej. Uh-huh. Ano, teď už jdeme kolem vysokého pole a už se blížíme. Ano. Tady už můžete vidět lidi a už jsme tady, tam jsme poznávali, myslím, jestli se nepletu, tak ty zvířata, ne? Ano, a jejich děti a stopy. Ano, tak, teď tady už jsme jeli lesem. No, částečně. Už jsme vyjeli z toho městečka. Lesa. Ano. Už jsme vyjeli z té vesničky, sorry. Ne, z městečka, je to vesnička, pokud se nepletu. A bylo tam hodně bahna, fakt, že jo? Protože pršelo. Tak lesní cesta. A oni to zkrátili celkově o hodinu, jo? Ano, protože... Vyjelo se o hodinu později. Start se posunul o hodinu kvůli dešti. Ano. Ovšem, jak si už konec se neposunul, což jako, no, OK, k tomu se dostaneme za menší díl. Co už? Ano. A jinak právě teď už jsme na štěrku. Wow. Jo, jsme u pole na štěrku, už se orientuju. Ano, můžete vidět opět záběr na krásnou zem, takže je to spíš o tom povídání dneska. Ano. A co bys tak Nelly pověděla? Nevím, co bych pověděla, tady byla menší zastávka. Ano, protože tady bylo sakra hodně bahna. A ano. To, že sakra hodně.
Ano, jeli jsme po takovém hnusném štěrku, až ano, byl to ano, příšerný štěrk. Ano, a konečně asfalt. Ano, konečně. Ano. To bylo po dlouhé době zase asfalt. A už se blížíme k dalšímu stanovišti. Já to ani nepočítám. Není to úplně nejblíž, ale není to úplně nejdál. A jo. Jo, už vinde jsme. Ano. Tady jsme projeli, je takový dobrý most. Takhle trošku nízko, no. Ano, tam byla trošku zkušenost, že malý z naší rodiny to projel trošku jinama, takže jsme za chvilku tady předtím čekali. A teď jsme jeli dobrého kopečka, to byl very good kopeček. Ano, tady jsme to všichni pořádně rozjeli. Přesně tak, úplně nejvíc. Ano, a snažili jsme se tu rychlost udržet fakt co nejdýl, ať to prostě ano, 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 přesně taky tak. Taky čas ubýval, že chápne se. Ano, přesně tak, je to takové. A tady no, už jsme... Stojíme. Tady jsme čekali, protože jsme čekali na ostatní a tady bylo už další stanoviště, kde jsme si dali kofolku a něco dobrého na zub. A pak už jsme jeli tedy dále. Teď už jsme jeli doopravdy po velké cestě. Že ano? Ano, prostě po normální cestě. Ano, už to není normální asfalt, je to prostě normální cesta velká. To normální cesta z asfaltu, ano. Ano. Je to prostě normální cesta, prostě ano. Ano. A zde už jedeme zase za koloběžkou, to se dobře střídá ty pohledy, chvilku jedeme za kolem, chvilku za koloběžkou. No. A teď jsme přijeli k stanovišti, kde už oni to uklízali, protože bylo téměř 4 hodiny, ale naštěstí byli tak ochotní. A zde můžete vidět koně, a takže my to dopovíme. A byli tak ochotní, že nám to razítko dali. A potom jsme právě dojeli k těmto krásným koním. Ano, můžete vidět, jak jsou opravdu nádherní papali. Ano. Odpočívali a my jedeme dál. Ano. Teď už jedeme po cestičce opět za kolem. Koloběžka za náma. Ano. A za chvilku... Už jsme u konce. Za chvilku už ano, přesně ano, tak. Za chvilku doopravdy. Ano, tady můžeme vidět... Ok, přijeli jsme trošku pozdě od 4 hodinky, ale oni to zkrátili hodinu, až by to o tu hodinu prodloužili, se říct nedá. To ne. Nebo ne, neudělali to, no, Ondro. Tak jak se ti dneska jelo? Nechci se mi poslat, ne? Až na ten snap dobrý. Super. Jo, bylo to v pohodě. No, potom už jsme se dostali na nádraží a jeli jsme vlakem a taková story, že nás rozdělili do dvou vlaků, protože Borka, že hej, nemůžu vás pustit jedním vagonem, je vás moc, bylo nás 7 plus nějaké 2 kola ještě nebo 3 přibyly jakoby ještě od jiných lidí a tady můžete vidět Ondru, beautiful Ondra. Ano. To ani nevím, že jsem točila, že si to používám, ano. Tak dále. Když už jsme dojeli domů a nedostali jsme Fidorku, tak jsme si zjeli do Alberta, kdy Ondra šel úspěšně koupit Fidorku. Hledal to tam jak blbec, asi půl hodiny hledal Fidorku. Tak když nevíš, jako když nekupuješ běžně Fidorky, že si prostě zajedeš prostě pro Fidorku do, jako do Opavy a neřešíš jednou no. Ručně. Tuk. Tuk Fidorky. Dali jsme si dobré Fidorky a za chvilku už můžete vidět, jak ty kola byly doopravdy špinavé. Ano. Dívejte na to. No a to je doopravdy konec tohoto videa, takže se máte těšit už jenom na jedno video. Máme se fajn. Takže nezapomeňte dát like. Ano, tak teď můžete se nechat odběr, s tím patří i zvoneček samozřejmě. Přesně tak. Můžete jít na náš Instagram. A taky Discord, jo, hele, ten máte v popisku, Instagram tam máte taky v popisku, ale kdo by to dělal přes stránky, prostě mají otevřít aplikaci, dej zavináč Ondra a Nelly. A máš na nás, jo? Jo, takže se mějte krásně. A čau. Čau.